Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u každodenní glosy. A teď se trochu usmívám, jo, ale já nevím. Kdyby to nebylo k smíchu, tak by to bylo k pláči. No, dneska se stala velká událost. Teď nemluvím o politice, teď nemluvím o žádné tragédii. Teď se tomu trochu směju, i když možná někoho naštvu. Dneska v Praze otevřel tadyhle ten obchod, jo. Jmenuje se Primark nebo Primark, nebo jak se to vyslovuje. Prý je to irský řetězec s módou. To je dobře. Určitě to je dobrý. Konkurence bude dobrá. Akorát to, co se okolo toho dělo, já osobně vůbec nechápu. Nezlobte se na mě, asi už jsem stará škola. Představte si to. Ona prej to má být docela dobrý v oblečení a je trochu levnější než u těch ostatních značek. Jo. A podívejte se, jo, několik set metrů dlouhá fronta ve čtyřstupech, takže několik set lidí 35 stupňovým vedru dnes přes celý Václavský náměstí stálo frontu do toho Primarku nebo Primarku, jak se to jmenuje. Jo, prej je to jako dobrý, prej je to kultovní věc. Ten Primark, Primark, tak ten prej nepotřebuje reklamu, protože sám o sobě je tak pověstný, věhlasný a úžasný, že je sám sobě reklamou. Já netuším, okolik to může být levnější než u těch ostatních. Já bych řekl, že o moc to není. Jo. A že tohle to je prapodivná věc. Představte si, že tam zavolali městskou policii, protože tam bylo opravdu několik set lidí, tak bylo riziko, že se tam někdo porve a tak. Zavolali sanitku, kdyby se někomu v té frontě udělalo nevolno. A zavolali hasiče. <laughs> který s hasičskou stříkačkou cákali na ty lidi v té frontě vodou, aby neskolabovali. Jo. To je neuvěřitelné. Mně to připomíná uh, něco podobného jako na začátku 90. let ve Vodičkové ulici, kousek od toho Primarku, Primarku, jo. kousíček, opravdu řádově 200 metrů, otevřeli první McDonald. A stáli tam hodiny a hodiny lidi frontu, aby si tehdy za ne, ne, neuvěřitelně přemrštěnou cenu. Koupili jeden hamburger a ochutnali pravej McDonald's hamburger, aby pak řekli, za to těch 40 korun nestálo. Teda včetně mě, jo, to se přiznávám. Tak úplně stejný šílenství se dělo dneska. Prej nejbližší primárk je někde v Drážďanech a že spousta Čechů tam prej pravidelně jezdí a teď jsou rádi, že prej máme v Praze taky ten Primark. Dokonce prej lidi z Liberce, z Mariánských Lázní z Plzní a tak jeli autobusama na výlet do Prahy, aby tam šli něco koupit v tom Primarku. Já se cítím úplně méněcenej. Já to vůbec neznal a nemám na sobě vůbec nic od Primarku. Asi nejsem in. Tak. A teď ta druhá glosa. Andrej Babiš a jeho dotace. Teď je to takový zakonzervovaný. Česká republika od roku 2018 nežádá Evropskou unii o proplacení dotací pro Agrofert. Protože v srpnu roku 2018 začala platit nová, nový pravidla o střetu zájmu. Jo, byl vydán nový předpis Evropské unie, nová regule Evropské unie, která definuje střet zájmu. A do toho střetu zájmu, jak si Andrej Babiš spadá. A z pohledu opatrnosti Česká republika od roku 2018 nežádala Evropskou unii o proplacení dotací pro Agrofart až do včereška. Včera se rozhodla ministrině Šilerová, tedy ministerstvo financí, požádat Evropskou komisi o proplacení dotace firmě Fatra Napajedla, což je což je chemický podnik spadající pod Agrofert. Pod Agrofert Andrej Babiše, tedy ty svěřenský fondy. A je to takový výkop, jo? takový test. Protože pokud Evropská komise tu dotaci zamítne, tedy neproplatí, což lze očekávat, protože ten konflikt zájmu, střed zájmu Andreje Babiše, byl několika evropskými institucemi, včetně Evropského parlamentu, potvrzen. No tak Česká republika má v ruce rozhodnutí, se kterým půjde k soudu. Evropskému soudu. A bude žalovat Evropskou komisi, ať tedy tu dotaci vyplatí a při té příležitosti ten soud, ať vyloží zákon o střetu zájmu, tu příslušnou evropskou reguli, ne český zákon, jo. Ta evropská regulace, ať ji vyloží, ať ji vysvětlí a konstatuje. Jestli Andrej, Andrej Babiš tedy ve střetu zájmu je, anebo není. No já myslím, že od ministerstva financí je to docela odvaha. Protože se taky může stát, že ta Evropská komise se nakrkne. A celý ten program, do kterého spadá, ta fatra napajedla, pozastaví do té doby, než ten soud rozhodne. Což pak může tedy mít důsledky nejen pro Agrofert, ale pro spoustu dalších podniků, který v žádném střetu zájmu nejsou. No a teď jedna glosa taková pohrdavá jo, o člověku, který se jmenuje Jaroslav Škárka. To je zajímavý individuum, který dřív dělalo poslance, tohleto individuum, za věci veřejný. Jo. To bylo bizarní politické seskupení, který se nějakým omylem dostalo do parlamentu. Já nevím, jak se to mohlo stát, ale dostali přes 10%. Ty poslance nebo ty kandidáty pozbírali kdo ví kde. Většina z nich nějak blíže nebo vzdáleněji pracovala pro firmu ABL. To byla, to byla bezpečnostní agentura, teď se mi si jmenuje Mark to C, nebo tak nějak. No nic. A tenhle ten škárka se řízením osudu stal poslancem. Nebyl moc úspěšný. Naštěstí teda nedostal žádný ministerstvo. Na rozdíl od Radka Jona, několika dobešů a víta Várty. nedostal ministerstvo. Ale škody začal, stačil napáchat dost. On se s nima stejně pohádal, pak se s nima nějak soudil. No hrůza. A teď půjde k soudu znova. A to je dobře, protože on řekl o nedonošených dětech, že jsou to zrudy. Jo, to je neuvěřitelný. Jenom proto, že jsou ty děti nedonošené, tak jsou to jako zrůdy a stát by se o ně neměl starat a tak. A policie a státní zastupitelství zareagovali správně. A ženou toho škárku před soud, kde se bude zodpovídat, a já doufám, že ho soud potrestá, jo. Já tomuhle člověku za tyhle ty výroky nepřeju nic dobrýho, jo. A jestli tady někdo je zrůda, tak to nejsou nedonošený děti, ale tady ten, škárka, tak. Děkuji za pozornost.